Vážení členové klubu Buket, rád bych vám představil poslední víno tohoto měsíce, čímž je Frankovka, výběr z Roznů, pozdní sběr, ročník 2018. Víno má příjemný, krásný 14% alkoholu. To víno je velmi, velmi kysité, těžké, takže vás čeká nádherný závěr této degustační sady. Frankovka je mým oblíbeným favoritem v červených vínech, protože je každý rok je příjemná. Samozřejmě každý rok má svoje mouchy, takže třeba roční 2018 je to nejlepší, co může nabídnout posledních 10 let, protože kromě 11 a 13 tak nebyly lepší ročníky než roční 2018 na červená vína, protože červená vína v roce 2018 měly nádherné cukernatosti, jak už napovídá alkohol, tak cukernatost nebo cukr tady při sběru byl nádherný, takže potom to víno má krásný těnnatý projev, když se víno samozřejmě dá do sudu, namaceruje na těch bobulích. Tady toto víno leželo pouze 2 měsíce v sudu, takže není nějak těžký ten sud tady v tomto víně. Takže no, už napovídá to víno, že má 14% alkoholu, ale je i příjemně svěží. Takže nalijeme si Frankovku. Frankovka má krásnou jantarovou barvu, příjemný kořenitý projev po hřebíčku, badianu, jak bych řekl, takový ten krásný projev toho svařeného vína, ale samozřejmě jsou tam cítit jahody, potom samozřejmě přezrálé švestky, díky tomu zrání na sudu, nebo se dostaneme k tím přezrálým švestkám. Když se vína napijeme, je příjemně takové krásný příjemný tanin, příjemný čokoládové, hezky takové kořenité, hezky poskakuje na jazyku, takže myslím si, že se máte na co těšit a doufám, že vám víno bude chutnat.